Dne 9. února 1984 zemřel ve věku 69 let generální tajemník Ústředního výboru Komunistické strany Sovětského svazu, předseda prezídia Nejvyššího sovětu Sovětského svazu Jurij Vladimirovič Andropov. Odišiel vynikajúci činiteľ komunistickej strany a sovietského štátu, medzinárodného komunistického a robotníckého hnutia. Celý svoj život oddane slúžil záujmom strany a ľudu a veľkej Leninovej veci, či už v radoch komsomolu, alebo pri organizovaní partizánskeho hnutia v Karélii v rokoch veľkej vlasteneckej vojny a po víťazstve nad fašizmom na zodpovedných úsekoch stranickej, štátnej a diplomatickej činnosti. Veľa úsilia venoval upevňovaniu bezpečnosti sovietského štátu. Vynikajúce schopnosti a organizačný talent súdruha Andropova ako vedúceho činiteľa leninského typu sa plne prejavili vo funkciách generálneho tajomníka Ústredného výboru Komunistickej strany Sovietskeho zväzu a predsedu prezídia Najvyššieho sovietu Sovietskeho zväzu. Všechny mírové iniciativy předložené soudruhem Andropovem jsou důkazem vysoké odpovědnosti Sovětského svazu za zachování světového míru. V mírovém úsilí Jurije Andropova se projevoval jeho hluboký socialistický humanismus, vysoká odpovědnost za osudy lidstva. Máme dostatok dobrej vůle a odhodlání postupovat krok za krokom k upevňování evropské bezpečnosti a k ozdraveniu politickej atmosféry vo svete. Máme dostatok síl, aby sme čelili vojnovej hrozbe imperializmu. Tieto dve vety vyjadrujú podstatu prístupu štátnika Jurija Andropova k riešeniu medzinárodných problémov a toho najdôležitejšieho zachovania mieru. Jurij Andropov významne prispel k rozvoju všestrannej spolupráce krajín socialistického spoločenstva, k upevneniu jednoty a zomknutosti medzinárodného komunistického a robotníckého hnutia. Jen krátkou dobu stál Jurij Andropov v čele Ústředního výboru Komunistické strany Sovětského svazu. Za tuto dobu však strana při uplatňování linie 26. sjezdu a při jejím tvůrčím obohacování zajistila přesvědčivý rozvoj sovětské země ve všech směrech hospodářského a společenského pokroku. V celku má národné hospodářstvo mnoho naliehavých úloh, povedal súdruh Andropov. Nemám samozřejmě hotové recepty, jako jich plnit, ale právě my všetci, ústřední výbor strany, musíme tyto odpovědi nájsť. Nájsť jich s obecněním vlastních i světových zkušeností. Je nutná veľká organizačná práca stranických organizácií, vedúcich hospodárskych pracovníkov, inžinierov a technikov, aby sme každú z týchto obrovských úloh posúdili nielen v každom jednotlivom odvetví, ale aj v každom závode, v každej prevádzke, dielni, na každom pracovisku. Pod vedením soudruha Andropova Ústřední výbor Komunistické strany Sovětského svazu a sovětský lid důsledně a vytrvale prosazovali leninskou zahraniční politiku, orientovanou na odstranění hrozby jaderné války, na boj proti agresivním záměrům imperialismu a na upevnění míru a bezpečnosti národů. Zvlášť v současné zložité mezinárodní situaci, vyprovokované nejreakčnějšími silami imperialismu, se plně projevila jeho moudrost, principiálnost, rozhodnosť a rozvaha v prístupe k riešeniu najzávažnejších otázok spojených so zabezpečením mierovej budúcnosti ľudstva. Hluboce si vážíme upřímného přátelství a vřelého vztahu Jurije Andropova ke Komunistické straně Československa, k naší zemi a lidu,
Péče a pozornosti, jež věnoval rozvoji a prohlubování bratrských svazků mezi národy Sovětského svazu a Československa. Paměti všech zůstane Jurij Vladimirovič Andropov navždy zapsán jako člověk bezmezně oddaný učení Marxe, Engelse a Lenina, jako zásadový a skromný komunista, blízký pracujícím lidem, pozorný k jejich potřebám a starostem, jako člověk, který dokázal podřídit vše zájmům lidu a socialistické vlasti. Důležitými mezníkmi v životě strany a lidu Sovětského svazu a v upevňování jejich jednoty se staly novembrové zasedání ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu z roku 1982 a junové a decembrové zasedání z roku 1983. V rozhodnutích těchto zasedání a vystoupeních Jurija Andropova byla rozvinutá a konkretizovaná soudobá strategie strany, strategie zdokonalování zralého socialismu. V tomto období zamerali komunistická strana a sovětský lid svoje úsilí na urýchlení ekonomického rozvoje, na lepší riadení národného hospodářstva, upevnění stranické, štátné a pracovné disciplíny, zvýšení zodpovědnosti kádrů a rozvíjení tvorivé aktivity mas. Opatření schválená komunistickou stranou Sovětského svazu sledují jediný cíl: zvýšení životní úrovně sovětských lidí, posílení moci sovětského státu, zachování míru, dorozumění mezi národy. O to vše má Jurij Andropov velké zásluhy. Jaderné vojny dopustit nelze, ni malej, ni balšoj, neograničený, netotální. Jurij Vladimirovič Andropov. Verný syn svojho ľudu, svojej krajiny, svojej strany i medzinárodného robotníckého hnutia. Bol predchnutý revolučným optimizmom. Sám ho vyjadril slovami: my, sovětští komunisté, jsme hrdi na svou příslušnost k nejvlivnějšímu ideovému proudu v celých dějinách světové civilizace, marxismu-leninismu. Je otevřen všemu nejlepšímu, pokrokovému, co existuje v moderní vědě i kultuře, a dnes je středem duchovního života světa a ovládá myšlení mnoha milionů lidí. Je to filozofie společenského optimismu, filozofie přítomnosti i budoucnosti.